Vítejte v Centru výzkumu ŘEŽ ve výzkumné infrastruktuře Udržitelná energetika. V místě, kde připravujeme technologie pro energetiku 21. století. Neustále se zvyšující potřeba energií, postupné vyčerpávání jejich zdrojů a tlak na udržitelnost klimatu zvyšuje potřebu dlouhodobého bezpečného provozu jaderných energetických zařízení. Zároveň vznikají nové technologie budoucí energetiky. Provozní zatížení, včetně radiace, pak vyžadují speciální postupy pro diagnostiku a testování používaných i nově vyvíjených materiálů. Právě pro ně vytváří projekt SUSEN zcela novou výzkumnou infrastrukturu, která dlouhodobě zvyšuje vědecký, výzkumný i vývojový potenciál České republiky v oblasti aplikovaného výzkumu v energetice. Súčasťou dlhodobej a spoľahlivej prevádzky jaderných elektrární je neustále navyšovanie bezpečnosti a predĺžovanie životnosti jaderných blokov. Projekt udržitelné energetiky SUSEN. To jsou 200 nových vědeckých pracovišť vybavených špičkovými technologiemi pro rozvoj znalostí v jaderných i nejaderných technologiích a vědecko-výzkumné laboratoře s týmy odborníků evropské i světové úrovně. Zařízení mechanické laboratoře je určeno pro zjišťování mechanických vlastností konstrukčních materiálů, které se používají pro stavbu reaktorových zařízení. V případě elektronové mikroskopie máme možnost též provádět mikroobjemové chemické analýzy a vyjadřovat se ke krystalografickému složení zkoumaných materiálů. Takzvané studené kelímky taví uran a další kovy při teplotách kolem 3000 stupňů Celsia. Takže toto unikátní zařízení dokáže simulovat procesy vznikající při jaderných haváriích. V rámci mezinárodní spolupráce zde studujeme současný problém Fukušimské elektrárny. Tato vysoce specializovaná laboratoř slouží odborníkům různých oborů doslova z celého světa. SUSEN to je také základna pro vývoj extrémně namáhaných materiálů fúzního reaktoru, který je očekávaným zdrojem energie budoucnosti. V oblasti termojaderné fúze se věnujeme vývoji technologií a materiálů pro divertor, množivý blanket, materiály, které jsou v přímém kontaktu s plazmou a chladící technologie. V oblasti reaktorů 4. generace se program věnuje vývoji vysokoteplotních reaktorů, včetně tzv. Rychlých reaktorů chlazených těžkými tekutými kovy, superkritickou vodou, vysokoteplotním heliem a roztavenými solemi. Ty jsou základem intenzivní česko-americké spolupráce. Zvláštní devizou projektu SUSEN je umístění nových vědecko-výzkumných pracovišť v bezprostřední blízkosti experimentálního jaderného reaktoru v Řeži, kde lze některé stavy studovaných materiálů předem navodit. V běžném provozu se k nám dostává převážně ozářená ocel a my díky technologickému vybavení, které tady máme, jsme schopni provádět mechanické testy od minus 200 stupňů až po 1200 v různých prostředích, ať ve váku, v argonu a podobně. A dále jsme schopni studovat mikrostrukturu takto vysoce ozářených materiálů, jestli vydrží ty extrémní podmínky, a to jak v běžných elektrárnách jaderných, tak v budoucích fúzních jaderných elektrárnách, kde nároky na ten materiál jako takový jsou enormní. Projekt SUSEN patří k 6 největším projektům v rámci České republiky, které byly podpořeny Evropskou unií. Řadíme se po bok tak významným projektům, jako jsou CEITEC, ELI, IT for Innovation, BioCEF a CVEVL. Vytváří materiálně technickou základnu, ale vytváří rovněž prostor pro další vědecko-výzkumný osobní růst našich pracovníků. To, že mohou pracovat se špičkovými technologiemi, které jsou mnohdy i ve vyspělých vědecko-výzkumných ústavech ve světě málo dostupné, dává našim lidem mimořádnou šanci dostat se na špičku vědění, špičku v tomto oboru. V této budově před 60 lety byl spuštěn první výzkumný reaktor v tehdejším Československu. Projekt Udržitelná energetika úspěšně navazuje na tradici, kterou vybudovali 3 generace inženýrů a výzkumníků v Řežském údolí. Projekt vytváří řadu nových příležitostí pro české výzkumné organizace a vysoké školy, aby se ještě víc propojili s výzkumem v Evropě a ve světě v oblasti jaderných technologií, pro český průmysl,
aby získával nové nápady a nová řešení a pro mladou generaci výzkumníků a inženýrů, aby se mohli zapojit do velmi atraktivní práce v oblasti vývoje technologií.